Dámy a pánové, odběratelé nebo náhodní poutníci internetu, kteří narazili na toto video. Tímto krátkým videem bych vás chtěl upozornit na víkendovou akci, která právě běží na Steamu o hře Chivalry Medieval Warfare. Znamená to, že hra je o víkendu zdarma a vy si ji můžete mimochodem pořídit s 50% slevou. Co to pro nás znamená? Znamená to úžasnou možnost pro komunitní akci. Vzhledem k tomu, že tuto hru si může stáhnout prakticky každý, kdo vlastní Steam účet, který si můžete mimochodem založit zdarma, tak je krásná příležitost pro komunitní akci. Tedy zítra 26.1.2013 v 19.30 večer, sobota, budeme live streamovat Chivalry Medieval Warfare. Najdeme si nějaký hezký odlehlý server, tam se všichni sejdeme, budeme live streamovat, zabíjet vás, doufujeme, že ne mě, a všechno by mělo být fajn. Instalace hry by neměla být obtížná, většinou se takové akce objeví ve vaší knihovně, něco jako Chivalry Medieval Warfare, zbývá 2 dny a vy si jednoduše nainstalujete a budete hrát. Doporučuji hodně trénovat, protože zítra to bude pořádná řežba. Děkuji vám za pozornost a doufám, že se zítra uvidíme a budeme řezat.